Vítám vás u udržbového videa. Udržba proběhla včera. Jak vidno, akvárium doznalo velkých změn. Ta největší samozřejmě přímo kope do očí, to je to, že v akváriu už není obří trs Bacopi caroliniana. Z tohoto druhu tady v akváriu zůstalo jenom několik výhonků, které jsem přemístila k zadnímu sklu, takže druh jako takový v akváriu zůstal. Na jeho místo jsem tady k přednímu sklu přesunula, nevím teda vůbec, jestli přežije tento echinodorus, je to echinodorus cordifolius ovalis. A do takovéhoto stupně zubožení se dostal zastínění právě toho obřího trsu. Takže uvidím, jestli se z toho dostane. A tady ten echinodorus, to je echinodorus uruguayensis horemani. Uvidím, jak se mu bude dařit. Tohle je částečně moje chyba, že je v takovém stavu, nebo z velké části moje chyba, protože tohle to je právě ten chudák, kterého jsem si několikrát vytrhla nechtěně. Takže on několikrát po sobě musel znovu a znovu vlastně vytvářet nové kořeny, protože jsem ho prostě vytrhla. Nechtěně samozřejmě, ale já jsem prostě na to expert a jakmile některá rostlinka špatně drží a přijde mi náhodně pod ruku, tak se může stát, že prostě ji vytrhnu. Dále tady je nově od zadního skla přesazený Australis na row leaf, který vlastně nevím, co to je zač, na ten sympatický světlý keřík. Šneci ho mají velmi rádi, takže přežije, nepřežije, toť otázka. Poněkud jsem pootočila kořen z Anubiasem barteri. Tady na tomhletom Anubiasu mě hodně udivuje, že má okousaný mladý listy. S tím jsem se nikdy předtím teda nesetkala. Nějaký náhodný dírky, to ano. Ale že by takhle okousaný list, to prostě to vidím vůbec poprvé. A nevím, jaký šnek to může mít na svědomí. Opravdu netuším. Protože jak říkám, s něčím takovým jsem se nikdy předtím nesetkala, protože jsem dosud měla za to, že anubiasy jsou v podstatě pro veškeré rybstvo a šnekstvo nepoživatelnou záležitostí. Takže opravdu mě to poměkud vyvádí z míry. A zajímalo by mě teda, kdo to má na svědomí. Tady tahle spleť listů, to je onen obří echinodorus od zadní stěny. Je to echinodorus subalatus. A já jsem zvědavá, kam to teda ještě požené. Mně se tyhle jeho pruhované listy líbí. Opravdu netuším, jak až požené, kam až, jak budou obří ty listy, protože už tak je ta rostlina obrovská. Kdyby byl v centru akvária, řekněme, tak vypadá, řekněme, majestátně, ale protože je úplně v rohu, protože já jsem věděla, že to je obří rostlina, tak jsem ho dala úplně do rožku. S tím, že poroste, neporoste, protože jsem ze začátku musela ustřihnout v podstatě všechny listy, protože byl emerzní. A aby se přehodil do submerzu, tak jsem si přečetla, že je potřeba odstranit všechny listy, což jsem udělala. A bylo hodně na vážkách přežije, nepřežije. Takže jsem ho dala úplně do rožku. A vypadá to, že se mu daří velmi dobře, ale takovýho obra prostě už přemysťovat to v žádném případě. Navíc už by nebylo kam. Tady už je prostě obsazeno. Na potenciální, dejme tomu eventuálně místo, kam bych ho mohla i dát, bych musela nejdřív zlikvidovat leknín, to za prvé, a za druhý tady ten nově přesazený echinodorus. Což ani jedno teda nemám v plánu, nemám v úmyslu. Takže akvárium teďka vypadá tímhletím způsobem. Ostříhala jsem
Myriophyllum tuberculatum, který teďka je v misce. Kolegovi akvaristovi do Prahy ho budu zítra kecám, v pondělí posílat, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Nejspíš dojde v zeleném stavu, protože jakmile bude zbaven, řekněme, přístupu k světla, tak to už z předchozí zkušenosti vím, že velmi rychle zelená. Což vlastně je vidět i tady, protože, nevím, jestli bude vidět. Já teďka na tomhle vlastně displeji vidím, že to je jakože, ano, teď tady vidím spíš rybu. Ano, seš krásná, ano. Nádherná ryba, nádherná, pojď se ukázat, krásná. Tamhle jsou vidět spíš na zelenalé vrcholky než zrzavý, protože leknín. A protože tam byl vlastně tohle, to jsou tam vidět ty mladší výhonky, tak ty jsou právě mladší a byly v zastínění těch starších. Takže tohle to je druh Myriophyllum tuberculatum, který poměrně rychle reaguje na zastínění ztrátou zabarvení. Velmi rychle začne vracet zpátky zelenou barvu. Tady jsem si při údržbě všimla u těch echinodorů, nebo u toho jednoho echinodoru, nevím, asi se mi to nepodaří ukázat, ale viděla jsem tady růst, jak se tomu říká, co si jako... Tady, já nevím, jestli to budete vidět. Tak, já zkusím. Tamhle je vidět cosi. Tamhle. Vidíte to tam mezi těma listama? Vypadá to jako... já nevím co. Já jsem předtím nikdy kvetoucí echinodorus neviděla. Tak nevím, jestli tohleto vyhání květní stvol, anebo jestli tohle budou mladé rostlinky, já opravdu netuším. Ale vidím to vlastně ve svém akváriu vůbec poprvé, takže nevím vlastně, co mám očekávat. Konkrétně v tomhletom případě. Buď to bude květ, jakože květenství, anebo to budou mladé rostlinky, což mi asi v tomhle stupni vývoje nikdo nedokáže říct. Takže, protože mám už skoro vyjetý baterky, tak se rozloučím pohledem na akvárium. Já si myslím, že to, že jsem odebrala ten obří trs, samozřejmě, že byly tady takový jakože pocit, jakože škoda a takový věci, ale myslím si, že akvárium nedoznalo nějaký ztráty kompozice nebo něco takového, že vypadá i nadále, řekněme, poměrně harmonicky. Podle mýho soudu. Takže asi tak.